naše Gay TV dostala pozvání na premiéru muzikálu, obnovenou premiéru muzikálu Kleopatra. Já jsem strašně ráda, že já, taková malá Pipina, jsem dostala pozvání na Broadway, aby jsme se dostali vůbec do dění Kleopatry. Ale já vám musím říct jednu věc, já jsem stejně hezčí než Kleopatra, takže to je jedno, to nebudeme řešit. Drazí moji milí, a je po premiéře. Premiéra si myslím byla velice zdařená. Této představitelce, jak jsem říkala, přejeme hodně štěstí a jsem opravdu ráda, že já a můj pořad Nenaželaná party jsem poprvé na jejím představení. Pro mě je to čest, ale pro ně ještě větší, si myslím, ale já nemyslím, já to vím. Dámy a pánové, 4 minuty po premiéře. Já bych jim jenom popřála do toho, do toho, do toho! Já tady stíhám nějaké celebrity, ale já to vůbec nikoho neznám. Štěstí moje, a to je kdo? Představila byste se nám? Volám sa Lucia Molnárová. A ste zo Slovenska? A som zo Slovenska a budem tu účinkovať v tomto divadle. Ráda bych poprosila, já jsem tady ztracena. Jak se vám líbila dnešní premiéra? No strašně moc. A tobě? Líbilo. Nemám čas, je urážka, že? A já bych tomu pánovi taky mohla říct, že si příště na něho nekopím vstupenku na takového debila, kdyby přišel. Ona! Prava krev a mlíko, co? Kozy prdel. Oh. Co vy a gejové? Pártlová, já to moc dobře vím, víš proč? Protože můj bývalý přítel s tebou chodil do školy. Co vy a gejové? Nevadí mi. Co říkáte travesty show? Moc mě nebaví. Byl jste někdy na travesty show? Ne, viděl jsem to párkrát v televizi, ale prostě mě to nějak moc nebere. Co vy a svět celebrity, jak jste si na to zvyknul? No, někdy je to celkem na obtíž, ale dá se říct, že z 90% se to dá úplně v pohodě snést.
Zaspívala bys si v muzikálu? No, já si nejsem jistá, jestli bych tohle vůbec zvládla, takže já jsem vždycky říkala, že ne, ale asi by se mi to líbilo, nejsem si jistá, jestli bych to zvládla. Myslíš, že ten český show business je o tom, že ti budou všichni říkat jsi krásná, jsi krásná. Ježiš, já doufám. To mi to neříkej. Já nevím, mi to říkají furt, ale já se nejsem jistá. Nejsi, já tak jim věř, ale. Olivie. No, velice miluji Olivie. Moji drazí a milí. Meine Liebe, meine Schweine. It's quite kabat. Ráda bych... Ježíš, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak nečekaně. Dobrý den. Tak nečekaně, já jsem celá jako tak... jako taková to. To vám patří. Jak se ti líbila premiéra? Byla to super. Poprvé jsem to dělal za prachy, takže už jsem úplně nadšený. Jakože jsi to zaplatil? Ne, že jsem dostal prachy. Že my tady zkoušíme, třeba hrajeme rok a chtěl bych jako říct jednu věc, že chceme peníze víc a víc a chceme víc dotací. Já taky chci mít peníze víc a víc. Ale myslím, že nejvíc než já. No to nevím, já se i za ženskou převlíkám. I v zahraničí. Já bych se třeba zablíkal za prachy, ale fakt nevím. Ahoj. Já bych něco jenom řekla. Pro můj pořad, který mám stíhat celebrity, mám Německo, mám Polsko, mám všechno. Ale pozor, teď jste viděli reakci české celebrity. Česká celebrita. Jak se vám to říká? Česká celebrita. Jak se ti zpívalo? Můj pořad se jmenuje Nenažraná party, co ty a jídlo. Jak se ti zpívalo? Zpívala se mi úplně krásně, úžasně a snažila jsem si to moc užít. Můj pořad se jmenuje Nenažraná party, co ty a jídlo. Já a jídlo, tak určitě ho mám ráda, ale určitě se snažím jíst tak jako přiměřeně. Takže nemáš vyhraněné, jestli sushi nebo něco, nemáš nějakou svoji kuchyni, kterou miluješ nebo máš ráda? Určitě mám ráda italskou kuchyni, takže těstoviny, pizzy, nějaké italské saláty. Jak se cítila, když jsi tam potom stála, to publikum tam bylo, jak se cítila? To je úplně to nejúžasnější, co vlastně ten člověk v tom showbiznesu může mít, když zpívá a těm lidem se to líbí a slyší jejich velký potlesk, protože já si myslím, že to je největší odměna pro toho zpěváka. Tak si představte, že oni tady tím tak pohrdají, oni tady hází všechno. Podívejte se na to, jak oni normálně tady tímto, drazí moji, Já bych to na chvilku zastavila, děkuju. Je tady závěr muzikálu Kleopatra. Nevím, jak se mi na tom líbilo. Mám pocity takové, nevím, jak vám to mám vyjádřit, ale myslím si, že na Ilonu Čákovou nikdo nemá a po Iloně Čákové vždy zůstane jenom popelník. Tady to má. Jo? To jsem celá já. To jsem celá já. Já a mé skandály, proto mi říkají Felisa skandalistka. A všem bych chtěla říct, že ta paní, co to zpívala, se mi vůbec nelíbila a stojím za Ilonou Čákovou. Z divadla Broadway.
pitina, vaše pitina, jako jsem vám chtěla říct, jako vám, těm gejům, nenažraná pitina a já jsem vám chtěla zdůraznit, že nejsem nenažraná jenom tak, ale i tak. A proto pro vás nenažraná pitina a kdo? Asi Gay TV, ne? Jo, to bude Gay TV. Gay TV, ahoj!